Vítáme vás u dalšího dílu Kozy na tripu. Té stále na zámečku v Petrovicích a dnes vám ukáže. A co jim jako budu ukazovat? No přece zámeckou kuchyni. Jo, vlastně. Tak pojďme na to. Koukám, že se z nám nějak vyšvihla. No ještě aby ne, jdu přece na večeři a neuhádneš s kým. Co je to za týpka? Já nevím, asi kompars. A jaké má hezké triko. Kam tě ten čišník vede? K dobrému jídlu je přece důležité vybrat si dobré víno. Vskutku originální vchod do vinotéky. Takže nacházíme se v zámecké vinotéce. Převážně náš sortiment vín je vlastně, jsou to červená vína, většinou Francie, Itálie, Španělsko. Avšak k vašemu pokrmu Tatarák chvíli ústřižné bych zvolil bílé víno, minerální s dochutí grepu, limetky. Je tady vrchlické zelené z vinařství Trpělka Olehla, jestli byste s tím souhlasila, myslím si, že snoubení tohoto pokrmu s tímto vínem bude ideální. A už se mi ten tatarák nese, místní specialita. A hamburger pro kompas. Náš Rostě kameraman se za foťákem dostal taky. Tak, ještě přípitek a jdeme se podívat za pány kuchaři. Že je tam tolik světla, když už je venku tma. To máš tak, když ti vleze do kuchyně sluníčko. To jsou mi věci. To vypadá luxusně. Mňam. Úplná symfonie. A vidím, že používají bylinky. No, a pěstují si je sami a já už se na ně byla podívat. Jdeme do skleníku. Haló? Tak povězte mi, co tady máte všechno za bylinky a co děláte pro hotel? Tak pro hotel děláme, co se týče žeřicha, hořčice, bazalka, tymián, šalvěj, rimovník, nějaká rukola, hrášek, spoustu. A co nejčastěji přidáváte do jídel? Jak říkám, tyhle bylinky se dělají spíš na ozdobu, takže jakékoliv je jídlo, sladké pokrmy, všechno se... Macišky. A nějaká zajímavá bylina? Jakože něčím... Šťovy krvavý, no. Anebo já nevím, tyhle ty smraďochy, violky, žebříček. Klasicky najdete při cestách. A o co je největší starost z těch květí? On v podstatě všechno si vyžaduje. Jo? To svoje. To ukážete nám tu vlivu. Určitě. Děkujem. Dejme tomu roste, teďka je to třetí den. Třetí den. Uh-huh. A v jakém čase se to potom odebírá? No, když to vyroste do adekvátní velikosti, tak se to vytočí, obere se to, odnese se to do kuchyně, pak se to přikryje takovým tím pytlem
Zhruba týden to bude, 5 dní to bude zakryté, potom se to odekryje a zhruba za týden to znovu začne plodit. Aha, fajn. A opakuje se to takhle 3x. 3x. A to taky jenom pro váš hotel? Ano. A co oni z toho všechno vaří, víte? Polivky, úplně všechno, přesně. Polivky, omáčky, oblíbený tatarák to mají. Aha. Nejvyšší čas jít spát. Ještě aby ne, zítra tě čeká další velký den na zámku. Dámy a pánové, chci vám představit Karla. Dobré. To je náš kameraman. Pokus paní Sluníčkové natáčení. V dalším díle ze zámečku v Petrovicích se projdeme nádherným zámeckým parkem. A uvidíme kozu ve wellness. Tak si koukejte zase příště. Na kozu na tripu. Už zase za týden.